Krajem Vysočina vyhlašovaná anketa Zlatá jeřabina má své laureáty pro rok 2023. Veřejnost 15,5 tisíci hlasy rozhodla o prvních třech místech v kategoriích kulturní aktivita a péče o kulturní dědictví. První jmenovanou ovládlo benefiční divadelní představení Dobytí severního pólu, jehož vstupné pomohlo domácímu hospici Bárka. Mně se zdá, že sem trošku nepatříme. My opravdu nejsme žádní umělci, my jsme opravdu jako sbírka lidí z Rantířova, což pro mě bylo trošičku emotivní tady při tom děkování. Je to taková občanská společnost, která se tam podařila semknout, a to, že jsme pomohli Bárce někomu dalšímu, to jsme nikdy nedoufali, že to tak může být. Z Rantířova se ochotníci přesunuli do Domu kultury v Jihlavě, který hned dvakrát vyprodali, a hospici Bárka předali téměř 250 tisíc. V úspěchu pokračovali také letos, kdy v Jihlavě odehráli Dlouhý, široký a krátkozraký a na vstupném vybrali přes 300 tisíc korun. Viděl jsem úplně původní představení v Rantířově v tom malém hospodském sále a musím říct, že to pro mě bylo velký kouzlo. Zlatá jeřabina slaví letos významné výročí. Ocenění se ve druhé polovině května předávala v prostorách státního zámku Telč po 20. Když se podívám na počet přihlášených projektů, když se podívám na počet lidí, kteří hlasují v anketě, když jsem se podíval dnes do plného sálu návštěvníků, kteří se přišli podívat na ty nejlepší, tak si myslím, že na Zlaté jeřabině není potřeba v tuto chvíli nic zásadního měnit a myslím si, že můžeme směle pokračovat do její další desítky. Kraj Vysočina má spoustu krásných památek, krásných míst a spoustu šikovných lidí. Ale někdy mám pocit, že oni kromě toho, že jsou šikovní, tak jsou až přehnaně skromní. Zlatá jeřabina má za cíl také jim dát tu možnost se více zviditelnit. Cenu za nejlepší památkovou péči získal Pavel Gorka za obnovu židovského domu v Třebíčské Blahoslavově ulici. Přehled všech oceněných najdete na webu Kraje Vysočina.